Nově nabízíme novou stavbu bungalovu 4KK z roku 2019, která se nachází v krásném a historickém městě Mnichově Hradišti. Dům se nachází v části Hněvousice, v nové a klidné zástavbě rodinných domů. Jedná se o zateplenou dřevostavbu s užitnou plochou 97 metrů čtverečních, která je napojena na všechny inženýrské sítě. Plyn je vytažen před dům, majitelé ho však využít nechtěli. Vytápění je podlahové, ohřev vody elektrickým bojlerem. Dům je vybaven automatickou závlahou, nádrží pro sběr vody, krbem, roletami, plastovými okny s trojsklem, sítěmi proti hmyzu a spoustou dalších vychytávek, včetně úložného prostoru na půdě. Parcela o výměře 600 metrů čtverečních je již hotová a nemusíte řešit nic. Navíc je zde zahradní domek, dětské hřiště a pěkná pergola. V Mnichově Hradišti vám k životu nebude nic chybět. Je zde plno obchodů, služeb i přímých spojů autobusů či vlaků s hlavním městem a Mladou Boleslaví. V okolí či přímo ve městě je samozřejmě i spousta možností na výlety, například tato zámecká zahrada. Tak co na to říkáte? Myslíte, že by se vám to i s vaší rodinou mohlo líbit? Pokud ano, neváhejte se ozvat makléři nabídky pro individuální termín prohlídky.